Představuji vám historický dokument o hojně navštěvované obci Sloup v Čechách. Leží na severu Čech u města Nový Bor. První historické zmínky o obci byly již v roce 1318. Dříve zde byl postaven pouze farní úřad, kostel a celnice. Největší rozkvět vesnice zažila za hraběte Josefa Jana Maximiliána Kinského, který přeměnil sloupské panství v nejvýznamnější centrum průmyslové výroby. První památkou je skalní hrad. Skalní blok byl osídlen již v pravěku. Dokládají to starší archeologické nálezy z prostoru v hradu. Pravděpodobně na počátku 14. století hrad postavili Ronovci. Prvním doloženým majitelem byl Čeněk z Lipé. Prohlídkový areál například tvoří skalní kostel, impozantní malby, a pro čest památce Tomáši Barešovi byl zde vystaven meč. Dalším oblíbeným turistickým místem je rozhledna na Stráži. Po roce 1933 byla na skále postavena turistická chata, která ale na přelomu let 1999 a 2000 vyhořela. Stavba rozhledny a nového penzionu byla zahájena v roce 2010. Slavnostní otevření rozhledny se konalo v létě roku 2011. Návštěvníci zde mohou objevit i zajímavou dominantu skalního medvěda. Lesní divadlo patří také mezi populární turistické atrakce. V roce 1920 vznikl divadelní spolek, který se podílel na stavbě divadelní scény. Divadlo se otevřelo v roce 1921 na svatodušní neděli. První představení bylo drama Potopený zvon. V teplém letním období mohou turisté navštívit místní koupaliště s kempovým ubytováním nebo lanové centrum. V této malé obci na vás celé jistě čeká mnoho krásných památek, které stojí za to navštívit.